teď přijíždějí více než 300 středoškoláků. Zúčastní se tu prvního přípravného setkání ke 23. ročníku Pražského studentského summitu. V rámci summitu, který se bude konat na jaře, studenti simulují třeba zasedání Severoatlantické aliance. Dnes budou studenti debatovat například se státním tajemníkem pro evropské záležitosti Alešem Chmelařem nebo s vedoucím informačního centra OSN Michalem Brožou. Ve vysílání Ranního plusu teď vítám hlavní koordinátorku summitu Evu Prudilovou. Dobrý den. Dobré ráno. Jak se liší to přípravné setkání pak od toho, jak si setkání na ostro nebo toho oficiálního? Jasně, rozumím. Já si myslím, že právě přípravná setkání jsou největší takovou devizou toho projektu, protože my během nich se naše účastníky snažíme připravit. Snažíme se je celoročně rozvíjet, těch přípravných setkání je 5. A během každého s nimi pracujeme na různých tématech, pracuje s nimi tým dobrovolníků, kteří se snaží zaměřit nejen na jejich znalosti, ale i dovednosti. A právě na té závěrečné konferenci na jaře potom už naši účastníci by měli všechny tyhle ty nabité dovednosti a znalosti umět využít v rámci jednání, kde už si to vyzkouší takzvaně na ostro. Evropským děním teď hýbe vyjednávání o Brexitu a také o budoucnosti Evropské unie, o potřebě její reformovat. Budou se o tomhletom tématu studenti dnes také bavit? Budou se o tomto tématu bavit i dnes. My jsme tohle téma hodně akcentovali i v loňském ročníku, ale vzhledem k tomu, že je to poměrně důležité i pro mladé lidi, řekla bych možná zejména pro mladé lidi, tak se o něm budou bavit i během tohoto ročníku. Dnes máme na workshopu právě pana Chmelaře, který mimo úvodní slovo povede se studenty i seminář, kde se bude mimo jiné i o tomto určitě bavit. Jak velké téma bývá na takových setkáních a konferencích spojených se studentským summitem obecně mediální gramotnost? Nebo jsou všichni účastníci v tomhletom tak zběhlí, že to není pro ně podnět? To je otázka. Velmi dobrá. My se naše účastníky snažíme vzdělávat ohledně mediální gramotnosti skrze celý ročník. Někdy míváme i speciálně zaměřené semináře, doprovodné akce, kde se dozvídají o médiích, případně i některá navštěvují a můžou se na základě toho orientovat, ale tím, jak právě s nimi pracuje náš organizátorský tým, tak v těch odpoledních částech se právě snaží upozorňovat i na tu mediální gramotnost, učí je, aby uměli pracovat s různými zdroji, aby je uměli rozlišovat, používat a dále s nimi pracovat. Myslíte si, že by se vyplatilo, kdyby byla mediální gramotnost zavedena na školách jako předmět? Já si myslím, že tohle to nabývá stále na větší důležitosti a že minimálně alespoň nějaké základy by bylo skvělé, kdyby dnešní středoškoláci, možná i základoškoláci, žáci základní školy měli. Když tedy mluvíme o tom přípravném setkání ke 23. ročníku Pražského studentského summitu, tak o čem dalším dnes budou ještě studenti mluvit? My na dnešním přípravném setkání máme takový úvod do diplomacie a mezinárodních vztahů, takže se budou dozvídat o tom, jak funguje OSN, budou se dozvídat o současných výzvách mezinárodních vztahů a situace, ale například i o cílech udržitelného rozvoje a mnoha dalších tématech, například i ženách v diplomacii, to si myslím, že může být zajímavé téma. My se tady snažíme nabídnout tak široké spektrum, aby si každý účastník vybral to, co mu bude nejvíce sedět a bude i nejvíce sedět úrovni jeho vzdělání nebo znalostí v určitých oborech. Mimochodem jste genderově vyvážení, nebo jaké je složení studentů, odkud k vám přijíždějí nejčastěji? Musím se přiznat, že my se nemusíme o genderovou vyrovnanost nijak daleko sáhle snažit, protože se nám obvykle, co se účastníků týče, tak obvykle se to pohybuje opravdu 52-48%, někdy se to otočí, ale jinak se jedná o studenty, středoškoláky, ale i vysokoškoláky z celé České republiky, z menších, z větších měst. My oslovujeme na začátku školního roku školy, jak gymnázia, tak i obchodní akademie a další různé typy středních škol a záleží jenom na nich potom, kteří se přihlásí, takže to spektrum bych řekla, že je opravdu široké. Když už vlastně je to 23. ročník, který připravujete, tak kam se vlastně ti účastníci těchto summitů třeba vrtli profesně, nebo sledujete pak třeba jejich dráhu další v životě? Někdy sledujeme. Abych se přiznala, přece jenom každoročně je to přibližně 300 účastníků, ale spoustu z nich chodí studovat do zahraničí, spoustu z nich
se potom zastává na různá místa v diplomaci, v politice, ale i v různých business profesích, v akademických sférách. Ale myslím si, že jeden příklad zrovna dnešní za všechny, právě i Aleš Maler byl dříve účastníkem summitu, takže... Dnes se státní tajemník pro evropské záležitosti začínal s vámi. Tolik tedy hlavní koordinátorka pražského studentského summitu Eva Prudilová. Děkujeme za rozhovor. Naslyšenou. Já vám také moc děkuji. Hezký den. Naschledanou.